Honor 8 Pro, tak se jmenuje nejnovější dítko s přízviskem Honor, který jsme nedávno recenzovali a musím říct, že z tohoto telefonu jsme byli všichni opravdu velice nadšení. Stojí sice kolem 15 až 16 tisíc korun, ale tato částka opravdu stojí za to. K dostání je černé, zlaté a bílé provedení, včetně modré námořnické barvy, kterou už jsme zkoušeli také my, takže takhle se můžete podívat, jak vypadá Honor 8 Pro v krásné modré barvě, ale k tomu se dostaneme až za malý okamžik. Součástí balení je dále rychlonabíječka, Huawei, klasicky bílé provedení, koncovka USB typu A, dále propojovací kabel USB typu A, který vložíme do nabíječky, a druhá koncovka USB typu C pro rychlejší přenos dat a tak dále. Krom toho je v balení přítomna také sponka pro odstraňování postranního šuplíku a zapomenout nesmíme ani také na toto, řekněme, zjevení. Jedná se vlastně o takové rádoby virtuální brýle pro přenos virtuální reality. To si poskládáte pomocí takových papírových součástí, které jsou součástí balení s telefonem, a součástí toho jsou také tyto dvě lehce odnímatelné čočky. Funguje to asi tak, já si tady podám druhé balení z tvrdého papíru, pustím si nějakou aplikaci, které jsou buď placené, anebo si ji stáhnete klidně i zdarma na Google Play, vložíte telefon, spustíte aplikaci, takovýmto způsobem zasunete brýle a máte vlastně takové rádoby virtuální realitu. Musím ale říci, že pokud jste se s ničím podobným dosud nesetkali, tak budete nadmíru překvapení a bude se vám to určitě líbit. Takže tolik k tomu balení, co se v něm nachází a nenachází, a teďka se půjdeme podívat na samotný telefon. Honor 8 Pro, to je skvělý přístroj jak po stránce designové, tak po stránce konstrukční. Pokud jde o konstrukční stránku, na čelní straně dominuje 5,7 palců QHD dotykový displej, který nabízí obrovské rozlišení s vynikajícími vlastnostmi. Displej je skvěle čitelný ze všech úhlů a stran, je radostný pracovat, je pohotový, nemohu nic vytknout. Je navíc ochráněn Gorilla Glass 3, to znamená, že nějaká ta odolnost a ochrana tam také je. Pokud jde o zadní stranu přístroje, zde hraje dominantní roli lehká kovová slitina, která telefon celkově zpevňuje také po bočních stranách, čili telefon nikde nevrže a celkově působí nadmíru pevně. Co bych však musel a musím vytknout, je velká kluskost, jako například u také námi recenzovaného přístroje Samsung Galaxy S8 Plus. Zkrátka dobře, pokud si tento telefon koupíte, musíte brát v potaz, že klouže a jeho případný pád by byl určitě a bezesporu destruktivní. Pokud se podíváme dále na přední stranu, vidíme zde reproduktor, nějaký ten senzor a 8 megapixelový fotoaparát, spodní strana logo Honoru, nad ním trojice navigačních tlačítek, která je v tomto případě řešena softwarově, horní strana nějaký miniaturní mikrofon a infraport, protější dolní strana, port USB typu C pro rychlejší přenos dat, což je super. Po pravé straně jeden reproduktor, ten hraje nadstandardně, co ale musím vytknout, je jeho menší hlasitost, ale pokud bych měl volit mezi hlasitostí a kvalitou, tak bych volil kvalitu, která v případě Honoru 8 Pro je. Vedle 3,5 mm zířka pro jack. Na levé straně máme možnost vysunout šuplíček, do něhož můžeme vložit buď dvě SIM karty zároveň, anebo SIM kartu a jednu SD kartu, která nám rozšíří vnitřní úložiště. Protější strana, kolébkové tlačítko pro regulaci hlasitosti a jedno tlačítko pro ovládání displeje s mírným pohrubením. Pokud se podíváme na
fotoaparáty, jak jsem říkal, přední strana 8 megapixelů, zadní strana duální 12 megapixelové fotoaparáty, v jejich blízkosti je blesk, ten je pohotový, stejně jako fotoaparáty, neměl jsem s nimi žádný problém, fotí rychle, perfektně, ostře, jak venku, tak během noci natáčet můžete dokonce ve 4K rozlišení a ku podivu se videa ani moc netrhají. S čím jsem ale problém měl, byly domácí podmínky, kdy ta kvalita není úplně taková, jakou bych si představoval. Kamery zkrátka dobře mají problém s menší světelností a nějakými těmi stíny. Pokud se podíváme ještě na zadní stranu, tak nesmíme zapomenout na čtečku otisku prstů, ta je rychlá, perfektní, používal jsem ji velice často. Navíc si můžete díky softwarové podpoře využívat jako například listovač galerie. Stačí takovýmhle způsobem přejíždět prstem, ale i další funkce nabízí. Pokud jde o další věci, jako je například výkon, s Honorem 8 Pro si zahrajete i ty nejnovější hry a nejnovější aplikace. Nemá s nimi žádný problém, což ostatně dokazuje také náš výsledek Antutu testu, kde tento přístroj získal 146 000 bodů, což je opravdu nadstandardní výkon. Pokud jde o rámky, těch je 6 GB a vlastně procesor má 8 jader. Pokud se podíváme na vnitřní úložiště, 64 GB RAM, to vlastně garantuje výrobce, nicméně pokud telefon spustíte, můžete počítat s plus minus 53 GB. V případě baterie, ta má 4000 mAh, pakliže přístroje ráno nabijete, půjdete do práce nebo se někam bavit, tak vám garantuji, že telefon, respektive baterii, během celého dne nemáte šanci vytřískat, můžete hrát hry, surfovat, natáčet, cokoliv, ale prostě ji nevybijete. Takže perfektní. Pokud jde o nabíjení z 0 na 100, ji nabijeme za zhruba hodinu a 3/4 pomocí již zmíněné rychlonabíječky. Máme zde v nabídce spoustu úsporných režimů a dalších možností, jak životnost baterie po prvním nabití prodloužit. Takže tolik k obecným charakteristikám hardwareu, konstrukce a jiného. A teď se půjdeme podívat na nějakou tu konektivitu a celkově si telefon zhrneme. Tak a teďka jsme se dostali ke stránce konektivity. Náš Honor 8 Pro staví na nejnovější verzi operačního systému Android verze 7, kterému dělá takovou pravou ruku nadstavba EMUI verze 5.1. Co to pro nás znamená? To znamená optimalizovaný systém a vytříbené uživatelské prostředí. Mimo klasické výsuvné lišty, která nabízí celou řádku programů hezky na jednom místě, jako je například svítilna, režim letadlo, rychlé spuštění, Wi-Fi, komfortní čtení a tak dále. Máme zde přítomnou také druhou lištu, kterou spustíme takovýmto stažením a defaultně je zde nastavena například kalkulačka, diktafon, svítilna, stopky a tak dále. Takže to je nadstandardní a to se mi velice líbí. Pokud se podíváme dále na nějaké ty funkce, je jich tady opravdu velké množství a jejím výčtem bychom strávili tady možná i hodinu, takže se podíváme na nějaké takové ty základy. Je zde samozřejmě přítomna Wi-Fi, dále Bluetooth, můžeme si klidně i zapnout funkci NFC, to vůbec není problém. Pokud se podíváme na jiné věci, tak například obrazovka, ta je velice nadstandardně softwarově podporována, můžeme měnit tapety, režimy zobrazení, velikosti písmen, styly textu, zapínat nebo vypínat spořič obrazovky, nebo například můžeme spustit komfortní čtení, můžeme dokonce si toto komfortní čtení naplánovat na určitý čas, čili pokud víme, že třeba v 10 hodin rádi čteme, tak si to můžeme pustit a nemusíme se dále potom tímto zaobírat. Samozřejmostí je samozřejmě i funkce automatického jasu. Nastavit si můžeme také navigační tlačítka, zde ve spodu, tady vidíme, že máme několik možností, čili jednoduchým kliknutím si jejich pořadí změníme
zámek obrazovky pomocí gest hesel. Líbí se mi také chytrá asistence, můžeme zapnout plovoucí tlačítko, které nabízí spoustu zajímavých funkcí, ale telefon můžeme ovládat také pomocí ovládat se jeho pohybu, čili gesty. Například, když si klikneme na převrácení, zde máme krásně graficky videem ukázáno, jak to vlastně autoři myslí. Pokud to zapneme, funguje to vždy skvěle. A je to prostě bezvadný, co tento telefon vlastně dokáže. Paměť, správa paměti a úložiště, to jsme si před chvílí ukázali. Máme zde i některá rozšířená nastavení data času, jazyku a další a další a další věci. Pokud jde o předinstalované programy, po první spuštění na vás vybavne Gmail, disk, fotky, mapy, a další věci, já tady mám samozřejmě spoustu her a aplikací, ale ty zde vůbec přítomny nebyly, čili po první spuštění nebudete ničím otravováni. Takže celkově, abychom si to tak zhrnuli. Honor 8 Pro má nadstandardní design, obří, skvělý QHD display, dále vysoký výkon, fotografie, vynikající úroveň, možnost natáčení v rozlišení 4K při 30 snímcích za sekundu a například také virtuální brýle, které jsme si ukazovali na samém začátku. Co se týče negativní stránky, jeho povrch je kluský, kromě Gorilla Glass 3, což jsme si říkali, tak vlastně nemá žádnou ochranu, jako například již zmíněný Samsung Galaxy S8 Plus. Což je škoda, protože přece jenom 15-16 tisíc je velká částka. Dále se telefon přehřívá a to je škoda, ale je to zase na druhou stranu daň za vysoký výkon. K tomu přehřívání bych ale podotknul to, že to nemá na chod ani herní výkon žádný vliv. Jo? Takže akorát se to přehřívá, ale nám to vlastně může být jedno. Dále negativně hodnotím hybridní slot, čili nelze využít dvě SIM karty a SD kartu, ale pouze například jednu SIM kartu a jednu SD kartu. A také neustále opomíjená cena. Je to prostě hodně peněz za telefon, ne každý si to může dovolit. Pokud se vám tento telefon líbí, podívejte se na naši psanou recenzi na stránce testaro.cz, kde se dozvíte spoustu zajímavých a hlavně dalších informací. Jsou tam například další videa, fotky a jiné věci. A pokud se vám telefon líbí, tak si ho kupte.